Nějaká paní postrádá dceru. Tohle jsem našel. To nevypadá dobře. Řekni mi, proč si v domě milionáře vybere chůvu. Hleda, že se splet. Jo. 2 miliony za vaši dceru. On si ty 2 spletl. Cože? A taky vytáhl si o tom výkupný. Vím. A zaplatíte ho? To není tak jednoduché. Kriminální policie, vystupte z auta hned! Špecialisti. Od piatka do nedele o 20:55 na Markíza Krimi.